Čau, já jsem editor Adam. YouTube mě upozornil, že je třeba upravit moje poslední video, aby z toho někdo nenabyl dojmu, že dávám lékařský rady, natož ještě ohledně koronaviru. I když jsem ve videu explicitně říkal, že nejsem doktor a že to nejsou lékařský rady, navíc zdroje, které jsem použil k vytvoření videa, všechny uvádím v popisku k videu, takže se na ně můžete podívat. I tak jsem se ale rozhodl video přeeditovat, aby bylo ještě jasnější a nikdo z něj nenabyl špatného dojmu. Takže doufám, že se vám bude líbit tahle verze 2 videa o tom, jak já dělám Wim Hofovu metodu a jak si myslím, že pomáhá s mojí imunitou. Koronakrize nám dává pěkně na prdel a může se vám zdát, že s tím skoro nic nemůžeme udělat. Podle Wim Hofa je toho ale celá spousta, co udělat můžeme, abychom super nabili svůj imunitní systém. Víc v dnešním videu. Potkal jsem spoustu lidí, kteří ještě stále berou koronavirus na lehkou váhu, ale já osobně jsem se už od začátku snažil udělat maximum pro minimalizaci možnosti nákazy. A to znamená, že nosím roušky, udržuji si ten odstup alespoň 2 metry, ale mám ještě jednu věc, na kterou jsem tak nějak vlastně pozapomněl. Možná proto, že ji dělám tak dlouho. A možná proto, že nemám žádný důkazy o tom, že by to pomáhalo konkrétně proti COVID-19. A tou věcí je Wim Hofovo dýchání. Je to alespoň 5 let, co praktikuju Wim Hofovu metodu dýchacích cvičení a otužování se. A díky tomu mám pocit, že můj imunitní systém je silnější než kdy předtím. Za těch pár let jsem tu a tam samozřejmě dostal nějakou rýmičku a snad jednou chřipku, ale pro mě je to výrazný zlepšení, protože jsem mýval chřipky každý jeden rok. Dneska si tak v podstatě ani nedám sprchu, kdybych neotočil tím kohoutkem až na to úplný studeno a nevydržel pod tím ledovým proudem alespoň těch 30 vteřin, když jsem v nějakém spěchu. Time out, ok. Co to vlastně je Wim Hofova metoda? Stručně řečeno, je to kombinace dýchacího cvičení, vystavení se chladu, tedy otužování se, a cvičení ve stylu takových jogových cvičení. No a já jsem se k tomu dostal tak, že mi vždycky bývala hrozná zima, jako Jägerovo teplé spodní prádlo a péřovky byly moji nejlepší kamarádi. A jednou jsem viděl o Wim Hofovi, kterýmu se taky říká ledový muž, dokument, ve kterém lámal nějaký Guinnessový rekordy, ale pak taky učil ostatní, jak se vypořádat se zimou. No a to já jsem prostě musel zkusit. A skeptické začátky se proměnily v 10-týdenní trénink, no a nakonec až v prosincové plavání ve Vltavě a ve výstupy na Sněžku v plavkách. V roce 2011 si Wim řekl, že ty jeho techniky jsou tak dobrý v té podpoře imunity, že se rozhodl podrobit se vědeckému zkoumání a v kontrolovaném prostředí se nechal infikovat endotoxinem. Ten způsobuje vysoké horečky, bolesti hlavy, zvracení a další věci, ale díky těm svým technikám ten test Wim úspěšně překonal bez těchto nežádoucích vlastně příznaků. No, studie se vypublikovala potom a všichni z toho byli tak nějak vedle, pochopitelně, protože ta otázka byla, může člověk fakticky ovlivnit svůj vlastní autoimunitní systém? No, pro jistotu se tedy experiment v roce 2015 zopakoval s random skupinou lidí, které jako Wim vyškolil těmi svými technikami a měl obdobné výsledky. To znamená, že všichni ty lidi to prodělali vlastně bez těch příznaků. Během toho hlubokého dýchání a hyperventilace se krev a oběhový systém na chvíli trošku jako zalkalizují a to by nemělo být to nejlepší místo pro viry a bakterie, které nám můžou způsobovat různé nemoce. Další věcí je, že zvýšení hladiny kyslíku dodává tělu víc energie a snižuje to i hladinu stresu a zvyšuje to právě tu imunitní odpověď, která si dokáže rychle potom poradit s různými patogeny. Snižuje to taky zánětlivost. Tohle pochopitelně není lékařská rada a já ostatně nejsem doktor, ale ta Wim Hofova metoda se dá dělat zdarma, já s ní mám velmi dobré zkušenosti a určitě ji budu používat i dál.
Takže abych to tak nějak shrnul, za prvé, jasný, nosím roušky, kde můžu a udržuji si ten odstup, alespoň ty 2 metry, když už musím jít někam, kde jsou lidi. No a za druhý, denně dělám Wim Hofovu metodu, což znamená, že se otužuju, ledový sprchy, ledový vany a dělám si ty dýchací cvičení. Víc o svých zkušenostech s Wim Hofovou metodou píšu i ve svojí knize. Neposer se, najdete v ní návod třeba krok za krokem na ty dýchací cvičení podle Wim Hofa, ale i spoustu dalších věcí a ukázku na knihu nebo ukázku knihy zdarma najdete na neposerse.cz. Jinak jestli se vám video líbilo, nezapomeňte ho olajkovat, ošérovat, odebírat kanál a případně mi dejte vědět, kdybyste našli nějakou nepřesnost v tom, co jsem říkal, já si toho budu moc cenit. Tak jo, to bude pro dnešek všechno, děkuju za vaši pozornost, mějte se dobře, čau.